tady máme krásnou zahradu. Tady máme takové koupelnu. Mně se to třeba strašně líbí. Tak tady si bráchu spíme. Kuchyň, takhle stůl, lednička, televize. Dva schody máme tady. Okay, takže jsme tady takhle nahoře. Tady se moc nikdo teda nenarovná, já skoro taky ne, tady je to světlo. Tady spí mamka a taťka a tady je ještě jedna madračka. Taká světýlka, má tady výhled na zahradu, ještě vám to ukážu na zahradě. Tady se vůbec nedá hýbat třeba. Dolů. Takhle to vypadá. Jdeme na zahradu, tady mám takhle ty láhátka. Potom už půjdete tady takhle, tak tady máme věřívku. Potom tady máme takhle posklení. To je tady takhle, tady. Nevím, co to je, ale si můžeme zahrát tady šipky. Asi to je lavička, nebo to je houpačka? To je houpačka, takže první houpačka, druhá houpačka, pískoviště, tady máme bazén a tady máme trampolínu. A ještě by to někde, jo, to je ten sud, to je ta věřívka. Takže já vám ještě ukážu takhle zezadu, jak to vypadá. Tak takhle to vypadá zepředu, takhle. A vám ještě ukážu, tady to je ještě náš pozemek, jo, myslím teda. Nebo ne, to není už náš pozemek. Když se má, že tady nemají plot. No, to je náš pozemek. Aha, nevím. Teďka se musím potom zeptat táty. A teďka. Takže tady si můžeme otrhat rybí z maliny. Tady můžeme to. Protože se strašně udýchám. Takže máte, se ještě zeptám táty, jestli to ještě nás jako pozemek, že máme 2 domy. Ne, to není už náš. A proč jsem teda tím pádem máme plot? My si podívali, jestli mají plot. Mají, takže to je už jako asi sousedů. A proč ty sousedy jsou tak blízko? Mě to docela jako platí třeba. Ale se takhle sedí normálně, takhle můžeme zahrát. Mně se tady jako strašně líbí, ale třeba co mě nejvíc jako třeba štve, že prosím, mě tady nejvíc štve. Já to nechápu, já nevím, jak to mám vysvětlit, prostě mě tady nejvíc štve, že prostě ti sousedy jsou tak blízko a ty by měl být pes. Další sousedi, já jsem umřu asi. Někoho vidím, já zdrhám. Já tam někoho vidím, pane bože. Tak schválně, abyste si taky dneska jeli na chatu a bye, nebo čau.